Měly by manželské páry zůstat spolu nebo dát průchod své nové vášně a nové lásce? To budeme řešit v dnešních aférách. A pozor, je to aféra, která tady ještě nebyla. Vítejte a dobrý večer. Jsem 10 let vdaná za svého muže a máme celkem hezký vztah. Nedávno jsem se dozvěděla, že má poměr s Janou. Iva tvrdí, že s manželem Leošem se mají rádi. Nevěra ji překvapila a taky dostala do kolen. Jana a Jirka jsou naši nejlepší přátelé. Často se stýkáme, děti spolu kamarádi. Iva se o nevěře dozvěděla díky Leošově mobilnímu telefonu. Úplně mě to šokovalo. Mým prvním dnešním hostem v aférách je Iva. Ivo, já tě zdravím. Ahoj. Ivo, ty jsi přišla sem k nám do afér, protože tě něco trápí. Ano. Většinou k nám lidi chodí, protože něco trápí. Proč jsi tady? Tak jsem tady proto, že mě můj manžel podvádí. Podvádí mě s mojí kamarádkou. Jsme spolu 10 let, máme spolu dvě děti a zjistila jsem, že prostě naši společní přátelé s námi jezdí na dovolenou, trávíme s nimi čas, tak vlastně ta kamarádka spí s mým manželem. Mám to chápat tak, že vy jste tvořili jakousi čtveřici? Ano. Vídali jste se, včetně dětí, tak víte, jak se jezdí na hory, na dovolený a tak dále, na výlety, na Vánoce, hrady a zámky, svát. Přesně. A najednou k tomuhle došlo. Byly tam nějaký signály předtím? Vůbec, už vůbec tam hrady nebyly, ne. Můžeš mi trošku popsat, jaký je tvůj manžel, jaký vztah jste měli? No, úplně bez problému, já si nemůžu stěžovat, jako myslím si, že ani on si nemá na to stěžovat, jo. Klape nám to, rozumíme si. Ivo, ty v té aféře nejseš úplně bez viny. Ano, to je pravda. Ještě předtím, než si řekneme, co si vlastně způsobila ty a komu si co oplatila, tak by bylo dobré to klubko toho nedorozumění rozmotat. Ty a tvůj partner jste spolu jak dlouho, kolik let? 10 let. Jste spolu 10 let. Za těch 10 let jste nikdy neměli nějakou větší krizi? Ne, neměli. Dá se říct, že ne. A tohle byla první nevěra, o který ses dozvěděla? No, doufám, že nějaká žádná jiná ani není. No, stačí tahle. Já ti rozumím. A ty o Leoše nechceš přijít? Ne, já se nechci rozvádět, já... Jenom prostě chtěla bych asi pochopit, proč to udělal zrovna. Prostě... Napadá tě, my ženský většinou, když se tohle stane, pak přemýšlíme, že jo, co je špatně, proč to ten chlap udělal. Napadá tě, proč? Ne. Já se tě jenom zeptám, vám to klapalo i v té intimní oblasti? Protože to bývá speciálně u chlapů často příčinou. Nestěžoval se. Rozhodnou pro někoho novýho. Nestěžoval si. Snad jo, jako z mý strany určitě. Dobře. A ten pár, se kterým jste se znali spoustu let, tak ten se jmenuje jak? Jana a Jirka. Jana a Jirka. Tak najednou tam došlo k nějakému poměru mezi Leošem a Janou, chápu to správně. Ano. Kdy k tomu došlo? No, u nich doma, protože vlastně tam se navštěvujeme. No a často mi i Leoš říkal, že jde na kafe, no, k Janě. A kdybych to věděla, že tam jde ne na kafe, ale na... No, tak... Když ses to dozvěděla, nebo jak ses to vůbec dozvěděla, by bylo dobrý se ještě předtím zeptat. No, tak trošku špatným způsobem, protože jsem mi vybil mobil. Aha. A potřebovala jsem si tě zavolat, ale Leoš už byl na stole. Tak jsem si ho vzala a přišla zpráva od Jany. Jestli si znova začnu. Dobře. No, takže já jsem si přečetla celou tu jejich konverzaci, co tam měl vlastně a... Už jsem to věděla. Byl to pro tebe šok? To musí být šílený, ne? Strašný, strašný. Já jsem vůbec... Vy jste si s Janou byli blízký? Ano. Jak blízký? Popiš nám, co jste jako přítelkyně podnikali, jaká hloubka toho vztahu tam byla. Svěřovali jsme si tajemství, takže... Jako, tak tohle mi teda neřekla, no, že spíš s mým mužem. No, jsme hodně dobrý kamarádky, dala se říct, že nejlepší. Jsme spolu řešili děti, jak vychovávat, když máme problémy s nimi. Ty jsi tam jasně, taková ta klasika holčičí. Ty jsi tam nikdy nespozorovala nějaký signály mezi Leošem a Janou? Ne, a myslím si, že bych si za tu dobu určitě všimla nějakých. Tady jsme spolu na horách, v hotelu, jo, takže bych si určitě všimla, nebylo tam nic. A Jana má podle tebe s Jirkou, se svým mužem, jaký vztah?
Harmonicky? Nemyslím si, že mají nějaké problémy. Nebo nevím o tom, neřekla nic. Na mě to dělá dojem, jak kdyby to všechno fungovalo a jenom vám to neklapalo v té sexuální oblasti oběma párům, ale ty mi tvrdíš, že... Si myslím, že když by nám to neklapalo v sexu doma, tak by to snad aspoň třeba jako řekl, než si to dáme půjde za s mojí kamarádkou, jako. Co jsi cítila, když ses to dozvěděla? Jak jsi to s ní řešila? Já jsem si to nechala pro sebe. Já jsem to neřekla. Neřekla? Ne. Dobře, ale Leošovi jo, svýmu partnerovi. Já jsem neřekla, že to... Že to víš? Ne. Tak Leoš přijde sem do afér, pravděpodobně asi tuší, že jo, co se tady bude řešit. A že ty možná víš. Je těžký tohle mít teda v sobě zamčený? No, je no, je to... Jsem to vlastně řekla jenom Jirkovi. Protože se to týká i jeho, že jo. Tak právě. A tím se dostáváme k tomu podstatnému. Ono bohužel nezůstalo u jedné nevěry v tom vašem čtyřúhelníku. Ale ty, já nevím, třeba mě zastav, si pravděpodobně chtěla Leošovi něco vrátit a vyspala se s manželem své kamarádky. S tou, se kterou tě podvedl tvůj manžel. Jo. Je to docela složitý, taková čtyřsměna zvláštní. Jako. No, vyspala, no. Chtěla jsem se pomstit. A ne jednou jsem se s ním vyspala. Máte poměr s Jirkou? Mně se líbí, jak tady někdo tleskal, že tomu fandí. Máme, no. Je to láska? Ne, vůbec. Tak o co tam jde? Řekla jsem si, když může Leoš spát s mojí kamarádkou, tak já budu spát s tím mužem. Přesně tak. To je docela složitý, ne? Není? Jako složitý to pak udejchat, protože ta vaše čtveřice v rámci toho, že hory dovolená a tak dále, to už se asi nikdy nezlepší, ne? Nezmění. To už asi nikdy nebude. Ten pocit, to už nikdy nebude. Jak to vzniklo s Jirkou? Rozeber mi to. No, s Jirkou jsem se sešla, abych mu řekla, co jsem našla v Leošově mobilu. No a jak jsem mu to vlastně vyříkala, tak jsem řekla, že bych se chtěla nějak pomstit, že to prostě jako, jo, v tom afektu. No a Jirku napadlo, že teda by bylo docela gól se pomstit spolu. No tak jsme si řekli, proč ne. Aha. Teď tady z publika zaznělo, jestli jsi spokojená, jestli to řeší situaci. Neřeší. Neřeší. Já se tím trápím hlavně. Čtuje mi, že jsem to udělala, že jsem podvedla svého manžela s Jirkou. A hlavně strašně mě mrzí, co udělal Leoš. Ivo, já se během dnešního pořadu budu několikrát ptát našich diváků, abych jim tu otázku dostala pořádně pod kůži. Jestli spíš fandí tomu, že vy byste spolu měli zůstat jako ty manželský páry v základu, který vznikly, protože jste se vzali po dlouhodobém chození a měli se rádi, anebo dát prostor těm novým vztahům, který, jak jste si tady prohodili partnery, zkrátka nový vášně, nový lásce. Uvidíme, jak to dopadne. Ještě nám k tomu chybí velký kus, aby jsme prošli celou aféru. Za malou chvíli přijde tvůj manžel Leoš a já jsem zvědavá, co nám řekne. Počkáme si. Mám svou ženu rád a nechcel jsem je ublížit. Už jsme spolu celkom dlho a v tom sexe to začala být taká rutina. Leoš tvrdí, že má svoji ženu rád. Ublížit jí nechce, ale chtěl něco nového zažít v sexu. Chcel som zažiť niečo nové a Jana bola svolná. Aj keď sa mi až tak nepáči, ale super sme si to užili. Leoš doufá, že je tady šance, že by mu jeho žena Iva odpustila. Teraz ma to mrzí a chcel by som to napraviť. Mým druhým dnešným hostem je Leoš. Leoši, ahoj, asi zdravím. Ahoj, sedni se. Tady byl pokus o polibek. Leošovi stále nejsi evidentně lhostejná. Leoši, já jsem ráda, že jsi přišel do afér. Vím, že téma, o kterém se tady budeme bavit, speciálně asi pro chlapa, není úplně takový, že by se o tom bavil rád a v pohodě a v klidu. Jde tady o nevěru. Na druhou stranu i ty sám máš máslo na hlavě. A možná jako první. A mně přijde, že jsi to pravděpodobně v sobě přehodnotil, ne? Proto i to gesto s tím polibkem, že nechceš přijít o svoji partnerku Ivu. Já ju stále mám rád. Máš? Tam se stala iba taká... Chyba. Trošku pokuznutí, hej? A, tak to už se tam nabalilo. Zkus mi to popsat. Váš vztah, nejdřív mě zajímá, jaký je váš vztah podle tebe. Máte se rádi, byl pohodovej? Ale ano, určitě. Veď my už jsme spolu dlho, máme spolu super krásné děti. Takže tam všetko funguje, všetko pohodě. Tam iba v podstate v tej posteli to trošičku bolo také... Jednotvárne. Jednotvárne, nudné trošku.
A není řešení se spíš promluvit s tou partnerkou o tom, jak to zlepšit, jak tu situaci změnit? Šel promluvit s Janou. Asi by to bylo lepší, ano. Ale není to moc na tie reči, že skôr, neviem, tá Jana bola taká mi sympatická a bolo to také skôr rozhodnutie impulzívne, že som išiel potom a no, ako je mi to ľúto samozrejme. Rád by som to nejak napravil, uvidíme, že či to Júka dovolí. Leoši, asi je na čase, abych ti oznámila vec, ktorú ti měla říct především tvoje manželka Iva. Ale byla ti nevierná s manželem jej kamarádky. S Jirkou? Přesně tak, s Jirkou. Ty ču... Jakože oko za oko? Mám si, jaký to je pocit, když zjistíš, že... No, to je blbý úplně, naprd. Jsem ráda, tak proto jsem to udělala. Aha. Takže Leoši, ty jsi sem původně přišel proto, aby se zachránil vaše manželství, je to tak? Ano, ano. Chcel jsem to nějak dát dokopy, že bychom si to vysvětlili všechno a to začalo to znovu fungovat a zrovna takáto rána do srdca. Tak ty jsi mi dal první do srdca. Tak ale ty jsi se to nemala dozvědět vůbec. Tak promiň, že jsem se to teda dozvěděla. Bohužel se to dozvěděla díky mobilnímu telefonu. Můžeš mu to Ivo říct? No, určitě. Potřebovala jsem si zavolat a ten můj se vybil jako vždycky, tak jsem si vzala tvůj telefon. No a Janička ti napsala, jestli jsi spolu zase za... V tu chvíli, když jsem... A co se mi hrabeš do telefonu? Tak já půjdu do budky si zavolat příště, protože jsi štrat. Jo? No. Tak ale to je, to máme nějaký náhoda. Soukromí, hádám, nie? Byla to blbá náhoda, když jsem vytáčela číslo. Tak. Já spíš obdivuju tebe, Ivo, že jsi dokázala to neříct. Já si neumím představit, že mě chlap, kterýho mám ráda, podvede a já to zvládnu mít v sobě. To byl takovej šok, že... Taky jsem si vždycky myslela, že okamžitě, kdyby se něco v životě takového stalo, že půjdu a budu řvát. Ale to byl takový šok prostě. Já jsem viděla jenom prostě před očima, jak si naše děti hrajou, prostě ty dovolený, prostě všechny ty zážitky. A teď tady to prostě. Jsi to potřeba sama zpracovat, než vůbec mu to sdělíš. Jak se teď cítíš, když víš, že jí to hodně bolelo? Mrzí mě to, strašně mě to mrzí. My jsme mali však super to manželstvo prostě, ty oky s tými deťmi, jak vyrastali, však paráda úplne. To je sen každého chlapa, prostě má takú rodinu. Ale nemyslím... Proto to nechápu. A som to nechcel pokaziť, to sa prostě stalo. No. Na druhou stranu asi sa Ivo shodnem, že není úplne řešením vrátiť to tím. To asi ne. Taky podvedeš jako nevěra na nevěru. To asi ne. Zase asi pro tebe je šokující zjištění, ne? No já jsem hlavně na toho Jirku. Jakože to je kámoš a toto si kámoši nerobí. Tak toto já v tom případě jsem na Jirku. Jo, protože tohle si kamarádky nedělají. Ty jsi byl první, kdo podvedl, jakkoliv teda si nemyslím, že to, co Iva udělala, je nějakým řešením, ale mě by zajímalo, čím tě přitahuje Jana, nebo jak to vzniklo, Leoši. Řekni mi celý ten příběh vaší nevěry. Tak Jana, ona není nějaká... Co má ona a já ne? Je to tak, že vždycky je ten trávnik zelenší u suseda. Tak prostě jsem chcel vyskúšať něco, co doma nebylo. Prostě Janka je trošku jiná. No, tak jsem to vyskúšal a tam nejako fungovala ta chémia. No a za to, jako keby zostalo to... Máme dvě děti a u nás nefungovala chémie, nebo spolu jsme nespali, nebo... fungovalo, ale každý chlap je mačo, prostě chce si vyskúšať. A tak proč jsi mi to neřekl? Ale proč jsi mi neřekl, že se ti to se mnou nelíbí? To si se ale musel přetvářovat teda v tom sexu, že vypadalo, že se ti to líbí, jako. Tak jako nebudem ti hovorit, že ježišmarja, to je zase nuda. Tak rozumíš. Tak si skočím vedle, jak soused si. Stálo to za to, ta nevěra? Co jsi zažil s Janou? Tak s Janou to bylo super. Jakože tam chemie fungovala, tam byla ta vášeň, všechno jako išlo dobře. Kríčanie, mačkanie toho vankúša. A... Takže taky chceš vyprávět detaily s Jirkou. Jo, Jirka je taky dobrý v posteli. Lepší. Vydrží díl. Vydrží další dobu, víš, než ty. Fakt, no. Lepší. Takhle jsi to chtěl tady rozdělat. Ale už jsi žárlivý typ. Že mně přijde, že to přijímáš s obrovským klidem, to, že ti tvoje partnerka byla nevěrná. Vůbec vy dva mně přijde, že troskotáte na nějaký absenci komunikace, ne? Vy si hrozně málo věcí doma říkáte. No. My se rozprávame.
To chápu, no to ale asi, o sexu nekoukám. O sexu jsme si nepovídali teda asi dost dobře, když se ti to nelíbilo se mnou. Nebyl jsi spokojený. Tak já to asi nevím povědět, alebo nevím. A tak mě zajímá, to by mě zajímalo, jak teda jsi to řekli Janě, že to chceš udělat, když to neumíš říct, jako jsi to namaloval, nebo... Já jsem nic nehovoril, nic jsem mi nehovoril. A jak tam se to stalo? Bylo, tam to išlo. Ne, doteďka se nám neřekl, nechci detaily, ale kde se to stalo, kde se to spustilo, já nevím, kdo s kým začal flirtovat, rozmotej mi trošku tu aféru. Já jsem Janku registroval, že teda, keď jsme kamaráti, tak stále byla okolo. A v poslednej dobe som tak nejako som začal na ňu pokukovať a ona mi tie pohľady vracala, dávala mi najavo to, že by to išlo. No tak sme sa proste stretli na káve a ono to išlo. Tak sme to a u nás to nejde, tak vás to myslíš, alebo? Ale však ide to. Jo, tak to je v pořádku, tak budeš chodit tam, tady. A co si teď vlastne přeješ, Leoši? No ja by som chcel naspäť svoju ženu a proste ja by... Ale nemôžeš mít i Janu. Ja Janu nechcem. Tam to proste skončilo a ja by som to chcel urovnať. A seš schopen přijmout i to, že ti Iva nasadila parohy? Přežiješ to, zvládneš to? Ty evidentně nejseš extrémně žárlivý typ, ne? Protože někdo by tady to nedal. No ja som hlavne na toho Jirku. Prostě. Jakože viem pochopiť, že dobré odplata, no je, tak teda ako má to bolí a všetko, ale dobre, viem to prežiť, ale proste toho Jirku neviem prekusnúť. Byli ste dobrí kamarádi? No boli sme veľmi dobrí kamaráti, boli sme. A cítil si tam niekdy nejaký indicie, že by to mohlo vést k tomu, že by byli tyhle ty dva nevierní, Jirka s tvojí manželkou Ivou? No vôbec, nikdy. Neviem. Publikum tady správně mi napovídá otázku, proč si teda kamarádovi tak ublížil, že si mu svet manželko? Dobrýmu kamarádovi. S kamarádem vybíráš auto a pak mu s*** ženu. A tak já jsem o tom nerozmýšlel takto. Ne? A jak si o tom, co jsem tě přemýšlel? Tak prostě Jana tam byla a... Aha, takže kdyby tam byl já nevím kdo, tak prostě ošukáš toho někoho jiného třeba. Já jsem si to chtěl zkusit prostě, já nevím, však dobře, ale to není zase tak jako, že... Ty to popisneš, jak kdyby si nebyl manžel, ale jen tak to říkal kamarádce zase, musíš se vžít do ní, že jí to asi bolelo. Věř mi, že jako, že zkusit si to s Jirkou, tak o tom jsem snila celý naše manželství, no. Děkuju. Ivo, Leoši, já jsem ráda, že jste přišli sem k nám do afér mluvit o tak choulostivý věci. Vážím si toho. Stále ještě tady nejsou všichni, kteří s tou aférou souvisí, čímž napovídám, jak to asi bude v průběhu celého pořadu a s kým všem se tady potkáte. Teď přijde Jana. A já doufám, že se to zatím obejde bez těch největších emocí. Uvidíme. Počkejte si. Měla jsem s Leošem poměr, říkal, že doma ho už sex nebaví. Taky jsem chtěla zkusit něco nového. Jana říká, že poměr s Leošem neplánovala, ale jejich společná vášeň byla mnohem větší, než oba čekali. Leoš po mně pořád pokukoval, tak jsem mu dala najevo, že proti nejsem. Šlo to rychle, druhý den už jsme spolu byli v posteli. Měly by manželské páry zůstat spolu a nebo dát průchod nové vášni a nové lásce, která tak trochu čirou náhodou vznikla. Uvidíme. Právě teď přichází můj další host a tím je Jana. Jani, díky, že jsi přišla do afér. Jak se cítíš právě teď? Jakou životní etapu žiješ? No, není mi to úplně příjemný, jako tohleto. Tato situace. No tak... Sedí tady Leoš, sedí tady Iva. Jaký jsou teď vaše vztahy? Myslím, že záběry detailní kamerou na vaše obličeje napovídají možná víc než slova, ale stejně. Tak měli jsme s Leošem poměr. Říkal, že už ho to doma nebaví, sex. Je to tak? Ako som povedal, bolo tam trošku takej nudy, tak sme to chceli oživiť, alebo teda ja som to oživil. To si to... Jani, ty seš zamilovaná? Nejsem. Ne? Nejsem. Mne to taky doma nebavilo, ja som si v podstate chtela jenom užiť trošku... S mým mužem. Tak... Ale vy dve ste přece byli holky kamarádky. Ivo, když tady teda teď vidíš Janu, no. Je to unikátní příležitost jí asi říct, co si myslíš, protože teď že to jste, nejste ve fázi, kdybyste se scházeli a mluvili na sebe.
A tak že... zkusí to říct. No, prostě, že je to se prostě, která si hraje na kamarádku a její děti a si hrají jako u mě doma s kamarád s tím nemá nic společného. Jo, tak to by se zdá normální, že mi chuš, že Angela, chuš se mnou piješ kafe a neřekneš mi aspoň o tom, jako... Aha. Tak... Jako, proč bych si to měla říkat? Jako, já ti nechci ublížovat nějak, jako si fajn holka, já ti mám ráda. Jo, a to jsem ráda, že mi máš ráda. Já jsem myslela, že se to jako... Nedozvím. Nedozvíš, no. To jsi se nemala dozvědět. Já jsem si myslela, že kamarádky... My si jenom chtěli jako všechno, tichosti nějak jako užít. Dobře. Janě, tady ještě zapotřebí říct jednu věc. Iva to potom vyřešila tak, že se vyspala s tvým manželem Jirko. Cože? No. Ty mi budeš nadávat do No, budu ti nadávat do protože ty jsi zapomněla. Jako z jakého důvodu ty mi manžela, ty mě budeš nadávat do Koho asi? Tak jsme si asi jedna, ne? My hrajeme na body. Proč jako? My jsme začali hrát na body po těch letech, co se známe. Jsi mi zapomněla jenom říct, víš? A tady nejde o body, ale tady jako proč mi nadáváš do protože já jsem tvýho manžela. Stejný, chápeš to? Ale já jsem to udělat nechtěla. Je to ale udělala si to, je to jedno, jestli jsi chtěla nebo nechtěla. Je to pro tebe překvapení, co se stalo? Já jsem úplně v šoku. No, tak takhle nějak bylo mě, když jsem si přečetla od tebe zprávu mýmu manželovi, že když jsi začal. No, tak ty šok, ale že jsi hrabeš do telefonu hlavně. Co ty můj kamarádku, ty vado? Jsi normální? A ty jako šok řešíš tím, že roztáhneš nohy jako A ty to, že se nerozumíte s manželem v posteli, řešíš, že roztáhneš nohy mýmu manželovi. A tak nám to neklapalo v sexu, tak jsem to prostě hledala někde jinde. A to nemůžeš jít od další barák dál, musíš za mým manželem. To stejně ti můžu říct i já. Ale nemáš na to právo, protože já jsem to udělala jenom proto, že ty jsi si vyspala s mým manželem. Já. Jani, jak k tomu došlo? Kdo vyslal nějaký první signál? Tak... Jak chodíme po dovolených, tak jsme se bavili jako vzájemně a Leoš něco naznačil. Co ti Leoš řekl o Ivě? Jaký vztah mají? Jak jim to klape? Tak v podstatě on je v manželství spokojený, jako mají dvě krásné děti, rozumějí si spolu, akorát prostě v tom sexu je to už takový jako nudný. Jo, už jsou spolu dlouho, tak nevím, asi už nemají čas nebo chuť nějak jako vymýšlet nějaké nové věci, tak prostě se v tom sexu nudil, tak... Leoš mi dal najevo, že by jako něco chtěl, tak já jsem mu jako dala najevo, že jako nejsem proti. Taky to v tom sexu nemáme úplně... Právě to jsem se chtěla zeptat, jak to máte doma vy s Jirkou? My s Jirkou jsme úplně v pohodě, jenom zase ten sex, prostě on je podnikatel. Takže on je non-stop v práci, non-stop je na telefonu, on... Na mě čas měl, to je zajímavý. No, vidíš. No, asi se s tebou taky nudí. To si ještě vyřešíme, no. No, já to s tebe právě cítím, Jani, že tohle pro tebe byla nějaká zásadní informace na druhou stranu. Ty nemáš co řešit. Ty jsi byla právě prvním spolu s Leošem, kdo jste provedli něco, co asi v ní zaznamenalo určitou bolest, která se bezesporu nedá řešit tím, že to oplatím nevěrou. Ale já myslím, že vy si tady zatím nejste vůbec nic dlužný. Dlužný, samozřejmě nejsme si nic, ale jako nám o nic nešlo, jenom si prostě užít něco nového v té posteli. Dobře, ale že jí to vadí, asi nebudeme polemizovat o tom, že jí to vadí, že na to má právo, že jí to vadí, ne? A tak jako samozřejmě vadí jí to jako může, ale... To strašně mrzí, bolí to, víš, strašně, od my tebe jsme jako neplánovali rozbít rodinu a naše kamarádství, vůbec ne. Spíš naopak, já právě jako že doufám, to odpustíme že... a pojedeme, odpustíme si to a pojedeme do Chorvatska, co ty na to? Jo, takhle jsi to myslela, že to bude dobrý. Jaký to je to poslouchat, Leoši? Zatím seš potichu, koukáš jako na tenise, z jedný na druhou. Já se tu cítím jak z veráku prostě, tak to tu průdí, no, je to nepříjemné velmi. To... Tak aspoň se nenudíš, viď? Dámy z vás, přítelkyň, se teď tady stávají trochu sokyně. Teď se zeptám každý z vás, o co vám vlastně v té aféře jde. Tobě o to zachovat si manželství? Je to tak, nebo si nejseš jistá? Mě v té mojí aféře s Jirkou šlo jenom o to, abych mu Leošovi oblížila tak, jako on mě, aby věděl, jaký to je. Já chci zůstat s manželem, já ho mám, miluju ho. Jak chcem s tebou zůstat, no? A náš život je, máme všechno, máme se fakt skvěle. A kdyby mi to řekl, myslím si, že by i v tom sexu jsme se měli dobře, no, tak řešil to posun.
Já jsem jenom chtěla, aby... Dobře, ale určitou krizi to mezi váma zaznamenalo asi to, co se stalo, ne, Leoši? Tak asi jsme se trochu odsuzili skrze toto, lebo já jsem viděl, já jsem jako něco tušil, že ona tuší, lebo se tak na mě pozerala. Ja prostě, aj keď jsme například boli náhodou s kamarátmi spolu, tak prostě dávala také pohlady. Něco jsem tušila, tak menej sa rozprávame v poslední době. Člověk kouká, víš, co jde vidět, ale jste dobrý herci, nešlo to vidět, no, na vás. No, tak... tak jsme ti nechtěli ublížovat. Na mě když jste nechtěli ublížovat. Jani, jaký je Leoš jako milenec? No... Já nevím úplně, jako jestli to tady můžu rozmazávat jako před Ivou, jako aby se necítil. Já už ho znám, víš, co půjdeš. Našla jsem v něm prostě to, co jsem doma neměla. To, co jsem hledala doma, tak jsem našla tady v Leošovi. A jaký je Jirka jako milenec? Jirka... Teď nevím, jestli mám říct tu větu tak, abych mu blížila. Já ho taky znám, takže můžeš klidně. Ne, Jirka je... Je poznat, že v Leošovi teď jsou nějaké větší emoce, tak... To řekni tak nějak, aby to unesl. To víš ty sama, co on unesl. Jirka je dobrý v posteli, ale když tam není láska, tak to prostě není sex. To je pravda. Jenom sex, to není milování. Taky ti u toho zvedal telefon, jak mě doma? Ne, u mě ne. Jenom tobě, když jsi volala. Názor vás tří známe, ale někdo nám tady chybí. Asi se mnou budete souhlasit. Přijde Jirka. Já jenom doufám, že se to obejde bez nějakého fyzického kontaktu, Leoši, protože nevím slubit, chápu... Nevím slubit. On... Chápu, že je to pro tebe náročný. To je dýka do srdce od něho. Uvidíme, počkáme si. Za malou chvíli Jirka tady v televizním studiu. Byl jsem z toho v šoku, když jsem se to dozvěděl. Řekla mi to Iva. Nikdy bych nevěřil tomu, že je Jana schopná mě podvést. Pro Jirku byl šok, že ho jeho partnerka podvedla. A teď už jí nevěří. Situace se ale změnila. Už s ní nechci být. Ať si dělá, co chce. Mým dalším hostem dnešních aférách je Jirka. Jirko, já tě zdravím. Ahoj, ahoj. Zvládni to a sedni si. Ahoj, kamaráde. Co ty farizej? Za nic si se nesadej. Prosím tě, uklidni se, jo? Laskavě. Pánové, vaše nálada je jasná a já se ani nedivím. Jirko, jak ti tady je? No, nevím, na co tady ta komedie. Vůbec se tady necítím dobře, ale slíbil jsem své ženě a kamarádce, že přijdu a že taky k tomu řeknu svůj názor. Tady se teď rozpletla taková aféra. Já samozřejmě na začátku chci dát prostor i tobě, aby si řekl, jak to celý vnímáš. Ale ta aféra je zajímavá tím, že řada z vás v tom čtyřúhelníku ani nevěděla, že se stalo to, co se stalo. Tvoje žena nevěděla o tvém poměru tady s Ivou. Jsem se to zvěděla věci. No. Leoš nevěděl, že Iva byla nevěrná s tebou. Zkus mi třeba popsat, jak vypadal váš vztah, vaší čtveřice předtím, než tohle to všechno začalo. Pokud si dobře vzpomínám a opravdu budu vzpomínat na pěkné věci, tak jsme byli přátelé. Navštěvovali jsme se, jezdívali jsme na dovolenou společně. Boli jsme. Ale díky tobě. Prosím tě, můžu se vyjádřit? Děkuju. Jezdívali jsme na společný dovolený. Dětská, kámoši prostě chodívají do kroužku, navštěvovali jsme se. Jako myslím si, že to bylo fajn. Až do té určité doby, když jsem se dozvěděl, že je mě manželka nevěrná. Tady s mým nejlepším kamarádem. Tak když pořád seš někde v práci, necháváš na samotný. Nestaráš se o nás. Nezlob se. Furt si s telefonem. Budu sedět doma, budu chodit někam do fabriky, do čičponu, budu doma o půl třetí, budeme spokojeni? Nebudeme spokojeni. Kam budeme jezdit na dovolenou? Na Mácháč nebo kam jako? A to jsi nemusel tady s Janou? Ano, nemusel. Já tak jsem to a neplánil. K tomu došlo jak, Jirko? Tady k tomu propojení mezi tebou a Ivou došlo jak? No, volala mě Iva, že by se chtěla sejít, že se mnou potřebuje mluvit. Tak jsme zašli jsme na kafe, poseděli jsme, dali jsme nějaký vínečko a z Ivy vypadlo, že přišla vlastně manželovi na nevěru a velký překvapení bylo, to mě teda hodně šokovalo, že je nevěrný s mou ženou.
to mě docela fakt jako vykolejilo. Jako chvilku jsem to rozdýchával a potom už jsme víceméně víno, 2 deci, 4 deci, už to bylo takové uvolněnější. A padl zajímavý, takový... že když jsi doma, tak si se mnou nemůžeš dát ani 2 deci vína. Nemůžu, prostě, nezlob se. S Ivou jako dáš. Nezlob se, já nevím, kdy budu muset odjet zase do firmy nebo někam. Dokončím větu, ano? A nějakým způsobem jsme si z toho začali dělat legraci a já jsem jenom tak ve šprýmu navrhl, jako tak pojďme do toho spolu, ať jim to oplatíme. Tak ono to byl tvůj nápad, jo? Dívej se, ty nekaž nikomu morálku, prosím tě. Jo, rozhodně ne. Já ti morálku nekazím. Ty už jsi zkaženou máš, no, to je pravda. Ty mi máš co nejvíc vyčítat, hele. Prosím, to bylo řečeno jako ve vtipu, jako for, to nebylo nějaký myšlený vážně, někam zacílený. To prostě byl for, jo. Iva se chytla akorát a začali jsme o tom přemýšlet trošičku. Jo, takže kdyby se chytla třeba nějaká bezdomovkyně, tak jako jdeš s ní, jo. Bez problému. Ne, nezlob se, ale Tomáš o mě teda trošičku jiný mínění. Ty se zlobíš, jo, ty se na mě zlobíš, ano, v tuhle tu chvíli, jo. Ano, zlobím se. Výborně, ano. Protože doma nejseš schopnej s náma strávit ani minutu. Ano. Pořád musíš do práce, na meeting, s kolegama, tam tohleto. A když seš v posteli, tak co děláš? Kolikrát si u toho zvednul telefon? A ty si, když si zajedeš. A se divíš? Ty, když si zajedeš. Se divíš? Na nechty, na kosmetiku, pro hadříky, nakupovat, to je všechno v pořádku, co? Ano, samozřejmě, protože si chce líbit. Ano. Jemu? Dobře, to není o penězích. Ano, tobě. Jo, určitě. To ti tak žeru tady toho. To není vůbec o penězích. Skončila. Ale já mám taky svoje potřeby, skončila, chápeš to? Chápeš to? Rozumíš tomu? Skončila z mě. Já už ti nevěřím ani kolik je hodin. A myslíš, že já tobě věřím? To už je mě teďka úplně, ale úplně jedno. Je ti to jedno, jo? Ano. Leoši. Je ti to jedno, že ztratíš děti, třeba? No nezlob se, ale děti nestratím, jako jo, to se zpamatuju, jo, nebejchle. Co se budeme o ně dotahovat? Nebudeme se dotahovat. Leoši, když tohle posloucháš... No já tu ani nechcem být vedla tohto člověka. Já jsem myslel, pánové, že možná vy dva byste si měli něco vyříkat, ne? Co mu mám říct, jako? Co mu mám říct? My jsme měli spokojený manželství. Jasný. Ty naběhneš mojí ženě do vagíny a jako co ti na to mám říct? Tak a Vajko, a ty mojej? Takže to se tak opláca? To se tak opláca, ozaj, to si kamera, tak si mám prý jasně, takže ty jsi vytáhl trumfy první, že jo? Tak co jako? Ty jsi z obliga? Ne, kdybyste to nedělali, tak se to nestalo, chápeš to? Tak vy to po nás nebudete opakovat. Klidu, manželku doma. Tak ale stalo se, ježišmarja, však není tam jasně, toho, jo, něčo. Pardon, stalo se, to nehoda, nic jiného jako. Nešlo jenom. Moje žena ti padla na nezlobte se, to se stává. Chápete vy dva, že se by se to nestalo? Nás to v životě nenapadlo. Přesně tak. A teda jsem jako, že já tomu všetkému na vině? Úplně, nevím, že nejhorší jsem já, ano. Nebo je žena, která je veselá v rozkroku, nevím, kdo je tomu na vině. Se... Ale rozhodně to jde od vás. Mě by v životě nenapadlo si jak hledat... Jak ty můžeš vědět, že já jsem veselá v rozkroku? Pořád seš někde... Evidentně, jako. Evidentně. Já jako, jestli jo, to, že mám nějaký potřeby... Jestli jste to dělali přes kalhotky, nevím, jako, teda, když teda nemáš veselou v rozkroku, jako, já to nechápu, jako. A veselost se řeší podle kalhotek. Veselost se řeší podle toho, že spíš s jedním manželem svým, nebo 6 cizím. Třeba, no, ty máš co říkat, že jo? Ty jsi si ty krávo začala, chápeš to? Neříkej mi krávo, ty vole. Tak dámy, malinko to sklidníme. Mě spíš překvapuje, že... že může po tolika letech docela spokojeného přátelství, bez nějakých signálů, které tam předtím nebyly, dojít k tomu, že se takhle zásadně promícháte v té čtveřici. Opravdu jste na sebe trpěli takhle už předtím, nebo byly tam nějaký flirtovní náznaky? Leoši s Janou, nikdy na dovolený, nevím, si nepozoroval rád v plavkách, nikdy tam tady ty náznaky nebyly? No já jsem skoro, jakože po jiných jsem pokukoval, tak už. Takže máš ještě nějaký další románky někde? Nemám, nie, že však chlap si potřebuje prostě občas. Jo, aha. Jasný, tak řekni kámošovi, on ti půjčí svou starou, ne? Ale aspoň to můžeš říct. Nevyprávaj. Aspoň mu to řekni. Ano, máš to nejvíc vyčítat. Jirko, on ti to ale neřekl, věď, on to rovnou udělal, víš. Dobře, Jirko, a tobě přijde řešení toho problému, který tady byl jako té první nevěry, to, že se vyspíš se ženou svého kamaráda? Vůbec ne. Samozřejmě, to je nejjednodušší řešení, že ticho. Jo? Vůbec nemluv, ty vůbec ne. Na mě neřvej, prostě to nebylo tak zamýšlený, to prostě vyplynulo ze situace. Vyplynulo to ze situace, prostě stalo se to, ano, nemělo se to stát, ale nějak vnitřně jsem si to omluvil, to, co se stalo, protože proč bych u toho měl být debil já, když vím, že... Ano, typický, ne, nevíš, to je tvoje typický, to nejjednodušší řešení, to víš, jako, ať to mám všechno nech si v krku, ty keci, prosím tě. Tak jsem to prostě, k tomu jsem se postavil takhle, dohodli jsme se na to s kamarádkou, s Ivou, proběhlo to,
Prostě nebylo tam nic, co by mělo nějakým způsobem pokračovat dál. Vyloženě jsme se na tom jenom dohodli. To byly ty tvoje služební cesty, viď? Ano, byly to moje služební cesty. No, moje výborný, školení a já ti mám jako teďko ještě věřit. Můžu se každého páru teď zeptat zvlášť, jak to u vás bylo předtím s nevěrou? Vy dva, byli jste si někdy nevěrní? Chápu, že to asi nepřiznáte, ale byla mezi váma někdy krize? Kdy jasně už jste si řekli, že tam ta nevěra proběhla, jste spolu strašně dlouho za tu dobu. Nemali jsme nic, že? Ne. Ne, my jsme v pohodě úplně. Jo, tak vidím, že se kouká po ženský, tak je mi dobře, to jasný. Ale tak ty evidentně si tak v pohodě nebyl, když jsi měl potřebu si najít něco jiného. Ale tak vždycky chlapi jsou taky, chlapi jsou prostě taky. Ale ne, to si chvíli jsi jenom ty. Ano, chlapi jsou taky, to víš, že jo. A ty jsi s jedním takým chrápala, veď? Mm. Zasvalujte, prosím vás, všecko na nás, jako. Vy to prostě ty to tady prostě nechápeš, jo? Vy to děláte tak, jako že my za to můžeme, co se stalo. Jo? A my jsme ti špatní. U vás to byla čistě náhoda, která se stát může, ale u nás už je to hrozný problém, který by se stát neměl. Jako. Proberte se, prosím vás. Kde vznikl ten problém? Ale kdyby nebylo vás, tak se to nestane. Kdyby nebylo nás? Ano. A hlavně, třeba kdyby nebylo tobě, tak se to nestane. A hlavně, Janičko, on se to může, dejme tomu, ne, že se to může stát, ale když se člověk opije, dá se to jednou eventuálně ještě, když to řekne samozřejmě, jako dá se, bolí to určitě, řekneš si, dobrý, ok, už to nestane. Ale vy jste spolu spali opakovaně, jo, takže tam se to nedá ani smíst. A vy jste spolu spali jenom jednou, veď. Já to spíšu spočítat. Já si to spočítám, počkej, kolikrát jste vás... Detaily mě vůbec prosím tě, nezajímají. I vy, ne, nebudeme se pouštět do žádných větších akcí. Samozřejmě. Ono by mohlo spoustu věcí ještě vyplavat na povrch. Ale nemá co vyplavat, nemá co vyplavat. Ej, to bylo opakrát, to zase nebylo, že stále. Aha, tak to je v pořádku, jdeme domů teda. Já vás teď zastavím. Jsme tady především kvůli tomu, aby jsme pomohli vám vyvést vás z nějaký slepý uličky vztahu, ve kterém právě teď jste. Dotaz na publikum za mě zněl. Měli byste vy, jako ty páry, který se dobrovolně vzali, chodili spolu, máte děti, zkrátka ty manželské páry, zůstat spolu, anebo naopak dát průchod těm novým vztahům, který tady začaly vznikat? Já nevím, i do jaký míry jsou to vztahy, nebo třeba jenom fakt sexuální apetit, který je natolik vysoký, že jste využili toho, že vy čtyři se znáte. Celý je to lehce bizarní. A ještě předtím, než přistoupíme k hlasování, se vás chci zeptat. Jak to vidíte vy? Jste si teď jistý svým rozhodnutím, že byste chtěli setrvat v tom manželství, který máte? Ivo. Já Leoše miluju, ale nemůžu mu věřit prostě. Já se bojím, že to udělá znova, že se najdeme kdyby kamarádi, nadějí bože, a po***a jeho starou prostě. A nevěřím mu už, jestli mu nevěřím, bojím se, ale miluju ho. Nevím prostě, co mám. Leoši. No já můžem povedať úplně to isté. Já jsem ti veril tiež a tak to si sa mi oplatila. Takže dobré, nemal jsem to robiť. Já vím, že jsem to nemal robiť, no ale tak jsem to spravil, no a... Ale kdybych si to nepřečetal, to ani nevím. A no to dál... malo zostať, no. Jo, a dalo by to f***a za rohem. Ale nie, nie, však já to... Prostě máme ty děti spolu, prostě já chcem, aby mali dobré dětstvo, aby prostě neboli jsme rozvedení a tak já to chcem udržet. Jako mě na tom velmi záleží. Tak se měl snažit od začátku. A ty nám vůbec nehovor. Jak to vnímáš ty, Jani? Jirku si nechám nakonec. Tak já jsem v podstatě jako v manželství spokojená velice. Máme dvě zdraví děti, máme se dobře, akorát jenom prostě v tom sexu, no. Kdyby se to nějak jako zlepšilo, tak jsem ochotná... Co se má zlepšit? Frekvence? Co chceš zlepšovat? Abys byl toho účastný třeba? Výborně. Vyproječka, jo? Jirko, jak to vidíš ty? No, když už jsme tady a tady takhle rozlíváme to čistý víno, tak já bych se k tomu chtěl taky vyjádřit. Já už se svou ženou, já už s Janou nechci být. Ty naše, nebo moje, naše úlety s Ivou se trošičku, aspoň u mě, rozrostly trošku dále a já jsem se do Ivy zamiloval. Děláš srandu. Cože? Jako? To si děláš srandu, ale. Tak to ty bombodík nakonec toto. No. Kamarádko, si se ukázal teda, si se vyfarbičoval. Je to tak. Já si nic nenadělám prostě, srdíčku nepomůžeš. Srdíčku nepomůže, že... Afriky, bylo, jasně, bylo to domluvené, že to bude jednou, pak to bylo po druhé, po třetí. Jako, sorry, nezlob se, ale prostě... Jak to... nezlob se? Já, jsi můj kamarád, sám víš, jak jsme se domluvili a... Jak nezlob se, jako to nemyslíš vážně tohle? Já s tebou bych nebyla prostě ani zamilovaná. Všechno dělám jenom proto, abys byla šťastná. Prosím. Všechno. Ano, snažím se s tebou prostě být co nejvíc času můžu. To ti nevadí, jakože rozhodnout. Vynikající sex.
Já miluji svých dětí. Ty se úplně v pohodě jako zamiluješ do nějaký tomu štětky? Tomu jí nepolučíš, žena štětka, má žena. Štětka seš ty. Já vás teď poprosím, zastavíme to. Pojďme zkusit hlasování. Vy jste řekli, vaše názory jasně tady zazněly. Ještě předtím, než vám všem čtyřem zkusí poradit náš poradní hlas tady z publika, si dáme rekapitulaci celého příběhu. Jsem 10 let vdaná za svého muže a máme celkem hezký vztah. Nedávno jsem se dozvěděla, že má poměr s Janou. Jana a Jirka jsou naši nejlepší přátelé. Často se stýkáme, děti spolu kamarádi. Mám svou ženu rád a nechcel jsem je ublížit. Už jsme spolu celkom dlho a v tom sexe to začala být taká rutina. Chcel jsem zažít něco nové a Jana byla svolná. Aj keď se mi až tak nepáčí, ale super jsme si to užili. Teraz ma to mrzí a chcel by som to napravit. Měla jsem s Leošem poměr, říkal, že doma ho už sex nebaví. Leoš po mně pořád pokukoval, tak jsem mu dala najevo, že proti nejsem. Šlo to rychle, druhý den už jsme spolu byli v posteli. Byl jsem z toho v šoku, když jsem se to dozvěděl. Řekla mi to Iva. Nikdy bych nevěřil tomu, že je Jana schopná mě podvést. Situace se ale změnila. Už s ní nechci být, ať si dělá, co chce. Ani v dnešních pikantních aférách nechybí otázka na naše publikum tady ve studiu. Pojďme hlasovat. Já vás poprosím, vemte si hlasovací zařízení. Já se vás ptám na otázku, která tady už několikrát zazněla. Měly by manželské páry zůstat spolu, anebo dát průchod té nové vášni, která tady vznikla, a těm novým vztahům, které si tak jakoby náhodou a zvláštně vytvořily? Modré tlačítko. Ano, páry by měly zůstat spolu. To znamená, že Iva by měla zůstat s Leošem a Jirka s Janou. Červené tlačítko znamená ne. Buď to můžou zkusit s kým chtějí, anebo dát průchod té nové vášni, tomu vztahu, který se tady nabízí, tak jak se prohodili. Složitá otázka a věřím, že jednoduchá odpověď. Uvidíme. Ta chvíle pravdy, vážení diváci, ta nastává právě teď. Zastavuju vaše hlasování. Díky za váš projevený názor a odložte prosím hlasovací přístroje. Otázka zněla, jestli by manželské páry měly zůstat spolu a nebo dát průchod něčemu úplně novému. Modrá barva ano, bylo by fajn, aby spolu byly. Červená ne. Už se to nehodí, ten vztah by nadále nebyl zdravý. Mě osobně hodně zajímá, jak jste rozhodli vy tady v televizním studiu a doufám, že nad tím spekulovali i diváci u televizních obrazovek. Jak to dopadlo? To se dozvíme za pár vteřin. Modrá barva. To znamená, že byste měli být spolu jako manželské páry. Diváci u nás ve studiu to takhle vidí. Já si osobně to těž velmi prajem, aby jsme vydržali spolu, aby jsme to nějak urovnali. Já vím, že je to prostě blbé a všetko, ale dá se to zabudnout. A já se vina snažím, aby som všetko spravil. To neuděláš, veď. To neurobím, jasné, že to neurobím, ježišmarja. Pro Ivu je to hodně citlivá věc. Sedněte si klidně tady spolu, proč ne? Jak je to u vás? No, mě to docela mrzí, protože já jsem do toho dal srdce, i když jsem nechtěl. Vůbec jsem to nezamýšlel za začátku. Myslel jsem si, že prostě s Ivou nějakým způsobem budeme, že se rozvedeme. Já udělám všechno pro to, aby prostě Iva byla šťastná se mnou. A vidíš to, že ona tě nechce? Jako ty klidně zahodíš rodinu, klidně zahodíš těch 15 let, co jsme spolu promluvíme zažili. Promluvíme o tom, probereme to. To nic neznamenalo pro tebe. Ne. Víš, jsi moc dobře, tak Jirko, se po tvý pravici sedí tvoje manželka, ty nemáš co říct. Vaše manželství teda končí. Tak ho zahodíš jenom takhle? Tady v aférách.
Já už jak asi to nemám s tebou si jak to mám říct dětem, jak to mám říct Lukášovi? Dětem to musíme říct společně, to se nějak vyřeší. To už si budete muset vyřešit konec konců sami, to už je téma třeba na některou z dalších afér. Já vám chci moc poděkovat, že jste tady byli. Já se budu loučit. Happy endy máme u nás v aférách nejradši. Ne vždycky se to podaří, ale tady snad aspoň částečně. Těším se na vás u dalšího vysílání. Naschledanou a hezký zbytek večera.